Ahoj, já jsem Markéta Urbanová a studuji vedlejší specializaci účetnictví. Jsem Michal Dvořák a jako vedlejší specializaci jsem vystudoval účetnictví. Ahoj, já jsem Kristýna Tejklová a studovala jsem vedlejší specializaci účetnictví. Vedlejší specializaci účetnictví jsem si vybrala, protože mě účetnictví moc baví a myslím si, že je to hodně praktická věc do života. Na začátku vedlejšky jsem přemýšlela, jestli to pro mě nebude moc velké sousto. Prvních pár týdnů jsem si říkala, že asi jo, ale nakonec se to dalo všechno zvládnout. Největší přidanou hodnotu pro mě na vedlejší specializaci měl předmět daně v účetnictví, který prakticky propojoval daně a účetnictví. Člověk, který umí účetnictví, je hodně flexibilním pracovníkem, protože účetnictví se používá všude ve světě. A můžu být jak ve velkém městě, tak i na venkově, a nebo v zahraničí. Třeba můžete pracovat v Chorvatsku na pláži. Vedlejší specializaci účetnictví by si dle mého názoru mohlo zvolit každý, kdo chce podnikat nebo se věnovat účetnictví a nebo studovat daně například, protože základní znalost účetnictví je naprosto nezbytná pro ať už vedení podniku, dělání daní a podobných věcí. A kdo nerozumí účtu, ten je v biznise jak nahej v trní.